Detoxikace neboli očista organismu je v posledních letech velmi populární pojem. Mluví se ale hlavně o tom, že čistit tělo je třeba na jaře. Už se ale málo hovoří o tom, že to samé je třeba dělat i na podzim. Aby detoxikace opravdu byla účinná, je dobré pročistit tělo alespoň dvakrát do roka. A právě teď je ten nejlepší čas. Bylin, které nám k tomuto účelu mohou posloužit a pomoci, je skutečně mnoho. My jsme ale vybrali 5, které jsou opravdu účinné a skvěle vám pomohou. Čaj pro očistu těla, který jsme pro vás nazvali jednoduše detox, napomáhá jak jinak, tedy čištění našeho organismu. Rovněž odstraňuje toxiny, odstraňuje nežádoucí usazeniny z organismu a celkově pomáhá cítit se lépe. A taky čistí krev. Udělejte si 3týdenní kůru s tímto čajem, poté stejně dlouhou pauzu a potom kůru zopakujte. Sami na sobě uvidíte, jak dobře se budete cítit. A jaké byliny, že tento čaj vlastně obsahuje? Je jich 5. 5 bylin, které dokáží bojovat s tím, abychom se cítili jako znovu zrození. Jednou z nich je kopřiva. Určitě víte, že kopřiva čistí krev, je jednou z nejsilnějších bylin pro očistu organismu a detoxikaci. Pokud kopřivu budeme sbírat venku, dělejme to jen na jaře a pouze vrchní výhonky, tedy ty mladé. My je máme právě v této čajové směsi již namíchané. Další z bylin, která vám pomůže k detoxikaci, je měsíček lékařský. Ten hojí rány, nemoci kůže a likviduje dokonce kvasinky. Pokud si k tomuto čaji tedy přidáte i protikvasinkovou dietu, budete skutečně dobře vyčištění. Další z bylin je lopuchový květ. Pomáhá nastartovat detoxikaci a také zahání jarní i tu podzimní únavu. Podporuje růst vlasů. Najdete zde i list jahodníku, který čistí krev, podporuje celkovou očistu těla, pomáhá při nemocech cév a také likviduje dnu. A poslední ingrediencí v čaji je plod mochyně. Detoxikuje, urychluje metabolismus, zahání únavu, také pomáhá při revmatu, dně a posiluje celkově organismus. Čaj si připravíte úplně jednoduše. My si ji připravíme do velké čajové konvice, protože na něj má chuť celá redakce. Nasypeme 2 polévkové lžíce do této konvice, zalijeme vroucí vodou a necháme ideálně pod pokličkou louhovat 5 až 10 minut. Máme vylouhováno a všichni už se tady v redakci na čaj moc těšíme. Mimochodem víte, co je nejlepší používat pro přípravu čaju? Ať už je to sklo, keramika, kokosová vlákna, anebo dřevo. A nebo si kupte nějakou pěknou čajovou směs, která k našim bylinkovým čajovým směsím bude hezky ladit.